co říkáš vlastně na tu obměnu kádru, protože je docela dost výrazná. Počítali jsme 9 odchodů, budou nový příchody. Tak já si myslím, že to je normální součást období, kdy skončí sezóna a začíná nová, takže některý hráči, kteří přijdou ať už na zkoušku, nebo pro který jsme se rozhodli, tak věřím, že naplní naše představy a plnohodnotně nahradí ty hráče, s kterými jsme se rozloučili, nebo kterým tady končilo hostování. Už ještě pan Vachoušek mluvil o tom, že nejvíc teď jste zaměřený na tu středovou řadu, že obranu a útok máte pořešený. Tak tím, že nám odešel Kuča, že se rozhodl věnovat se teďka muzice, což jsme respektovali a částečně chápali, tak budeme chtít, aby se nám povedlo ještě dotáhnout jednoho středového hráče a ty krajní pozice taky máme vytipovaný nějaký hráč a věřím, že minimálně jednoho se nám taky povede přijde z toho klubu. Liffy by měl začít přípravu, takže co od něj očekáváš, protože on postupně se do toho dostával v Bčku na jaře? Tak s Liffym jsme absolvovali nějakých 5 měsíců společného tady působení, když bylo v tréninkovém procesu s Bčkem. Nějaké věci jsme si přednastavili a věřím, že pokud jeho zdravotní stav bude ideální, tak se stane tou posilou, o který mluvíme a v co všichni doufáme, ale každopádně ta příprava bude náročná a Liffy je hráč, který by měl přinést do našeho týmu zkušenost, klubismus, protože odchovanec tady toho klubu a myslím si, že když budeme trpěliví obě dvě strany, tak se nám tenhle, nechci říkat projekt, ale tenhle hráč, to, co ten klub do něho investoval v určitým smyslu, takže to bude schopen tomu klubu vrátit. Dvě posily zatím, Míša Bílek, ty ho znáš, takže ty jsi ho vyžádal. Je pravda, že Michala jsem měl v 18 letech ve Varnsdorfu a když tam přišel, tak byl pro nás obrovským překvapením vzhledem k věku, jaký výkony odváděl a si myslím, že druhá liga je pro něho málo, že má ligový parametry, každopádně je to hráč, který nesplňuje jenom herní kvality, ale taky má teplické srdce. Je to fotbalista, který je schopen hrát na více postech, takže věřím, že do kabiny zapadne a přinese do týmu zdravou konkurenci a i takové to jeho pozitivní nastavení, že bude pro tu kabinu hodně důležitý. A vybíral si hráče nebo snažíte se získat ty hráče, kteří budou pokračovat v takovém tom pracovitém fotbalu, který jste hráli pod tebou na jaře, zkrátka, aby ten tým zase pokračoval v těch výkonech, že do toho dávali hráči maximum? Tak to je jednoznačný základní parametr, aby ten hráč splňoval naše představy ve smyslu náročnosti, ve smyslu zodpovědnosti a oddanosti pro tenhle klub. Takže pokud tohle hráč nesplňuje, tak my od takovýhle hráče nemáme pak zájem. Druhým nováčkem je teda těsně před podpisem, ještě je tam ta zdravotní prohlídka, ten 20-letý levý obránce. Tak máme na něho dobrý reference, věříme, že jeho zdravotní stav se bude jenom zlepšovat a čas ukáže, jak na tom je hlavně zdravotně, když to jeho zranění je už delší, takže v tom tréninkovém procesu budeme muset být opatrní, aby jsme to nepřepálili, ale každopádně máme nasledovanýho a věřím, že po odchodu Matěje Hybše on bude jeden z těch hráčů, který přinese do naší hry ať už kvalitu, tak ty představy, které prostě jsem naznačil v předešlý otázce. A pak vlastně vrací se Křišťan a vrací se Cikalo, který vlastně odešli, když ty jsi tady ještě nebyl. Mm-hmm. Čili jak ty s nima počítáš, protože třeba jsou to hráči, nevím, který třeba tebe můžou zaujmout víc než předchozího trenéra, můžeš jim najít nějakou roli? Tak co se týče Cikala, tak ten odváděl nadstandardní výkony v Bčku, proto byli osloven druhou ligou a ten jeho půl rok působení v Opavě, kde měl maximální herní vytížení,
naznačil, že má ligové parametry. Každopádně o ten Flek nejenom v základní sestavě, ale v tom užším kádru se bude muset poprat tak, jak všichni ostatní. A co se týče Křišťana, tak je to hráč, který má potenciál, který patří mezi základní stavební kameny v mládežnických reprezentacích a věřím, že to pro něj bude znova impuls, aby ty svoje kvality prokázal a byl jeden z hráčů, který je budoucnost. Samozřejmě fanoušci vnímají, že těch změn je hodně, trošku jako mají obavy, že odešly takový osvědčený jména, ať už to je že jo, Kuča, Hičák, Vondy, jo, takže si, jak ty to vnímáš z tohohle pohledu, že oni jsou trošku vyplašený, ty asi vyplašený nemůžeš? Já bych neměl důvod k tomu, aby byli naši fanoušci vyplašený, protože tady ty věci, co se týče postupní obměny kádru, jsou naprosto normální. Jsou týmy, když sleduju třeba Chelsea, která 10-12 hráčů odchází. Já vím, že jsou to úplně jiný kluby s jiným rozpočtem, ale my jsme se rozhodli pro určitou transformaci tady toho týmu a věřím, že ty jména, pro který jsme se rozhodli, tak budou kvalitní a budou konkurenceschopní a budou hladoví, aby v Teplicích prokázali ty svoje kvality a všichni jsou stolici svého štěstí. To je prostě taková věta, která si myslím, ty hráči by tohle měli vnímat, že být v první lize je ocenění nějaký, ale neznamená to, že když budou tady v klubu, že tím to pro ně končí, právě naopak, měli by na sobě víc chtít pracovat a každým tréninku dokazovat, že jsou tady oprávněni.